Dobrý den. Oslavíte s námi narozeniny metropolitního plánu? Co je metropolitní plán? Z domu, kde se zatmívá rozum. Ano. Ostatně musíte tam i vy. A co máme udělat v tom domě? Dobrý den, Anna Vinklárková, organizace Arnika. Potřebujeme buď to přímo pana Čemuse, anebo pana architekta Pavla Ludvíka, který má na starosti pořizování nového územního plánu. A vám musí tak přijde dolů, nebo? Ne, my se chceme podívat do spisu metropolitního plánu. Územní plán je závazný dokument, který rozhoduje o využití území. Je připraven nový územní plán Prahy, takzvaný metropolitní plán, a je připraven už 8 let, ale o tom, v jaké podobě, ani do jeho spisu nemá veřejnost přístup. Máme počkat u přepážky číslo 44. A kde je pouhou úřední formalitku? Za námi přijdou, takže to je předpokládám tam. A tady je paní, už mě dohodnutí nějaké informace ohledně metropolitního plánu. A čekají tady jakoby na vás, my jsme se nemohli nikomu dovolat, nevím, musíte to nějak řešit. No? Takže... Ano, oni dneska bohužel v tuhle chvíli odcházejí kolegové, kteří to mají na starosti na jednání. Aha. Že jsem říkala, že bychom se mohli domluvit nějaký termín. Máme urgenci nějaký pondělí a ve středu. No, jasně. Do 18 hodin, tak ale to je jenom prostě bohužel náhoda, že teďka mi to říkala paní sekretářka, že někam odcházejí. My klidně dneska můžeme počkat nebo přijít později. Dobře, tak já se můžu ještě teda dojít zeptat. Jo, to je to moc hodná, děkujeme. Formalitu. Pouhou formalitu. Tak jak jste dopadla? Dostala jsem tedy kontakt na paní Sýkorovou, která to má na starosti. Aha. Takže určitě se s ní můžete domluvit. Ale problém je, že ona teďka mi to nebrala, takže oni určitě mají to jednání. Tak a bohužel já jsem se ptala paní sekretářky, jestli jí neřekla, kdy skončí a jakoby ona mi řekla, ať to domluvím na jindy, takže... Dobrý den, a vy jste s kým byla domluvená teďka na tu desátou? Já nikoho nemůžu u nás najít. No, ale já jsem spolehla na to, že je úřední den, takže se můžu zkus podívat. Jo, super. No, tak to... Jo, já bych se chtěla podívat do spisu metropolitního plánu, jestli je to možné. Musím za vedoucí. Jo, jasně. Dobrý den. No, my prostě bohužel teďka nevíme, jakoby... Můžeme se s vámi zkusit mluvit, jestli jste třeba přišli odpoledne. Ale jakoby já prostě nedokážu zaručit, že tady ten vedoucí bude, protože oni jsou prostě mimo magistrát někde na jednání, takže... Je úřední den, já jsem tady jako zástupce veřejnosti a potřebuji umožnit přístup do spisu metropolitního plánu. Mám tady rozsudek Nejvyššího správního soudu, že ten spis existovat musí. Takže prostě není možné, abyste nám ho neukázali. Ano, já se pokusím ještě jedno se zeptat. Děkuju. Děkujeme. Magistrátní úředníci odmítají veřejnosti přístup umožnit. Nejprve nám několik let tvrdili, že spis vůbec neexistuje. Poté, co máme v ruce rozsudek Nejvyššího správního soudu, že ten spis existovat musí, tak nám říkají, že nám neumožní přístup do toho spisu. Dobrý den, Anna Vinklárková, organizace Arnika. Jo, děkujeme. Paní sekretářka, jde. Získáte růžový formulář. Proč růžový? Je nezbytný k získání propustky A38, okénko 12, druhé patro, schodiště B, chodba je. Dobrý den. Dobrý den. Dobře, tak děvčata zůstanou tady, půjdu jenom já. Chcete natáčet hrob, jak je magistrát došklivej, od tohoto máme tiskový oddělení. Na přístav najdete do levém městě, hned na mořském břehu. Ale my nechceme přístav. Napsala jsem písemnou žádost o přístup do spisu a prý mi bude písemně odpovězeno. Spis má prý 16 skříní, takže si mám domluvit termín, ale vypadá to, že do konečného verdiktu soudu nám nebude umožněn přístup. A dostala jsem vynadáno, že prý si pan právník, který se mi ani nepředstavil, že si představuje službu veřejnosti jinak, když jsem vysvětlovala, proč si myslím, že veřejnost má mít právo nahlížet do spisu připravovaného nového územního plánu Prahy. Okénko 14, první poschodí, schodiště E, chodba C. Hnědý formulář, okénko 56, šesté patro, schodiště P, chodba D. Bělý formulář,
Okénko 122, ostré patrosko, dízel.